Uložíme se do polohy na zádech. Uvědomíme si prostor, který je kolem nás. Uvědomíme si podložku pod naším tělem. Postupně přineseme pozornost pouze sami k sobě, ke svému tělu, ke svému dechu, ke své mysli. Postupně zkusíme sklidnit náš dech, utišit naše myšlenky. Uvolníme prsty ruky a prsty nohy. Uvolníme a rozpustíme v představě naše chodidla, naše kotníky, lýtka, kolena i stehna. Uvolníme celé naše paže, naše záda i náš trup na přední straně, náš krk i šíji, vlasovou i obličejovou část hlavy. Probudíme prsty našich nohou jemným pohybem. Nádechem přitáhneme pravou i levou nohu a položíme chodidla na šířku pánve do podložky, na šířku kyčlí. Položíme si dlaně na naše bříško, zvědomíme si svaly pánevního dna. A to tak, že nádechem se opřeme proti našim dlaním a výdechem vtáhneme podbříšek, necháváme volné půlky hýždí a lehce odvalíme oblast beder od podložky. Uvědomíme si i nastavení naší krční páteře, tak aby hlava nebyla v záklonu. Nádech vedeme proti dlaním do bříška, do hrudníku, do podklíčků a výdechem jemně odvalíme bedra od podložky. Přitáhneme levé koleno a jemným tlakem se opřeme proti našim dlaním. Máme pocit dlouhého lýtka, tak vedeme za naši patou, za naším kolenem. Můžeme protáhnout směrem ke stropu s pocitem dlouhé dolní končetiny. Vrátíme a přitáhneme pravou nohu. Zaktivujeme chodidlo roztažením prstů nohy. Stehenní kost směřuje dolů a je dlouhá. Protáhneme za pravou patou směrem do stropu a za stehenní kostí směrem dolů. Zvedneme obě dvě nohy a jemným tlakem zatlačíme proti dlaním. Vnímáme nádech v celé šíři našich zad, vtáhneme podbříšek a pravou dlaní, jako bychom chtěli podepřít strop, stejně tak levou. A výdechem vrátíme zpět. Nádech, cítíme napětí, vnímáme náš trup jako válec, výdech uvolnění. Nádech, dlaň podepře strop a výdech. Můžeme pohýčkat naše bedra, rozkroužit a půjdeme znovu do pozice tříměsíčního dítěte. Dáme si dlaně do vnitřní strany našich stehen, opět jsou naše ruce jenom oporou a naše dlaně a kolena jsou v kontaktu. Dáme dlaně ze strany a tlačíme kolena proti dlaním. Půlky hýždí jsou volné a náš trup připomíná válec. Pohyčkáme bedra, zakroužíme na jednu na druhou stranu. Ještě jednou zopakujeme, můžeme udělat variantu, kdy dáme jednu dlaň na vnitřní stranu kolene a druhou na vnější. Zapojíme tak šikmé svaly břicha a vyměníme. Zkusme vnímat i sílu našich chodidel, bez té nám to nefunguje. Položíme pravé chodidlo do podložky, levá noha zůstává a zatlačíme obě dvě stehna proti dlaním. Můžeme přidat obtížnější variantu, ale pouze v případě, že máme bedra v podložce. Cítíme tah, vytažená pata pravé i levé nohy ve směru. Vystřídáme na druhou stranu. Jemný tah, tlak proti dlaním. Stejně tak odkročíme. Vytáhneme se, můžeme udělat i menší úhel mezi pravou levou dolní končetinou, tak aby naše bedra, naše záda zůstávala v podložce. Znovu uvolníme. Položíme pravé chodidlo a
pravá ruka, levá jsou na stehny. Zatlačíme levou nohou proti pravé dlaně a levá ruka půjde přes strop. Uvolníme nataženou pravou nohou a uvolníme i levou. Nádechem vyměníme a půjdeme znovu k síle našeho středu. Zatlačíme pravé koleno proti levé dlani a pravá dlaň půjde přes strop. Cílem je zapojit hluboké svaly uvnitř našeho trupu. A znovu uvolníme. Prodýcháme proti stehnu pravé nohy. Zvědomíme si svůj dech. Tentokrát s nádechem vedeme paže směrem k patám a s výdechem vedeme paže nahoru. V předchozí části jsme posilovali ten hluboký stabilizační systém podél páteře, svaly našeho trupu. V tuto chvíli je uvolníme, takže výdech vedeme směrem dozadu a nádech směrem k patám. Propleteme prsty ruky a rozkroužíme. Můžeme nechat pokrčené lokty, aby v nich nebylo plné napětí. Protáhneme na jednu, na druhou stranu. Děláme jakýkoliv pohyb, který nám je v tuto chvíli příjemný v oblasti ramen. Rozkroužíme zápěstí, probudíme prsty ruky. Pomalu přejdeme do pozice kočky. Překlopíme prsty našich nohou, budeme mít vytaženou páteř a budeme se sílou našeho středu krčit před loktí. Budeme přecházet do pozice nízkého prkna, kde je důležité vnímat svůj střed, nepropadnout se v bedrech, mít široké lopatky. Protáhneme do zajíce, abychom si odpočinuli. Překlopíme prsty u nohou a vytáhneme se šikmo za temenem naší hlavy. Máme volné půlky hýždí, jemně vtáhneme podbřišek a vrátíme zpět do pozice zajíce. Pozice nízkého prkna je náročnější. Můžeme přizvednout i naše kolena, ale stále vnímáme naše bedra, naše lopatky, naše paže. Pomalu se přeneseme do pozice vlehu na břiše. Můžeme špičky vytočit, můžeme je nechat v prodloužení. Dáme paže do polohy svícnu a uvolníme se v půlkách jíždí. Zapojíme svaly pánevního dna. A to tak, že nádechem táhneme jemně stytkou sponu po podložce směrem k žebrům, směrem k hrudní kosti a do výdechu povolíme. Je to jemný pohyb, kterém nacítíme naše spodní bříško. Přeneseme si naše hřbety rukou pod čelo. Přejdeme do takzvaného tříměsíčního modelu vlehu na břiše. Necháme si lokty na šířku naší podložky. Úrovni našich očí máme volná ramena, vytaženou páteř, opřeme poslední články prstů ruky jemně do sebe. Vnímáme náš dech, kde se dotýká naší podložky. Pomalu se vrátíme zpět. Znovu uvolníme oblast beder, kde bychom neměli cítit napětí. A přeneseme se do úklonu vpravo. Vytáhneme pravé chodidlo jemným tahem, ne švihem. A prodýcháme. Nádechem odsouváme chodidlo, jako bychom chtěli něco odtlačit. Vrátíme se na střed a levou nohu opět tahem. Přejdeme do úklonu a přiblížíme levé koleno. Pozice tygří relaxace. V té už zůstáváme, prodýcháme. Vrátíme na střed. Uvolníme. Pozorujeme svůj dech. Naše podložka nám dává informaci, kudy náš dech prochází, jak se dotýká přes naše bříško podložky.